V roce 2004 studoval Mitch na univerzitě v Louisianě. Byl ve čtvrtém ročníku a zamiloval se do své spolužačky Kylie. Po několika neúspěšných pokusech jí přesvědčit, aby s ním šla na rande, nakonec Kyla souhlasila. Jejich vztah rychle rostl a po promoci se vzali. V roce 2006 si koupili svůj vysněný dům s bílým plotem a život nemohl být lepší. O rok později se jim narodila dcera a o dva roky později syn. Mitch byl šťastný, jeho práce ho naplňovala a rodina byla středobodem jeho života. I s Kylou si stále nacházeli čas na romantické večery. Jednoho dne v roce 2009 seděl Mitch ve svém obývacím pokoji a sledoval fotbal. V rohu místnosti stála obyčejná červená lampa, kterou viděl už tisíckrát. Ale tentokrát si všiml něčeho zvláštního. Lampa byla rozmazaná. Ne světlo, ale samotná základna lampy. Mitch zamrkal, promnul si oči, ale lampa zůstávala rozmazaná. Zbytek místnosti byl jasně ostrý, jen lampa byla rozmazaná. Znepokojený Mitch vstal a přistoupil k lampě. I když se jí dotkl, lampa zůstala rozmazaná. Vrátil se na pohovku, snažil se ji ignorovat a soustředit se na fotbalový zápas. Netrvalo dlouho a Mitch si všiml, že lampa se začala měnit. Na první pohled zůstávala rozmazaná, ale při delším pohledu se zdálo, že se lehce pohybuje, jako by pulzovala jemným vlněním. Každý pohyb byl jemný, ale přesto naprosto znepokojivý. S každým mrknutím oka si všiml další drobné změny. Mitch zmatený a stále více nervózní. Stále na lampu myslel. Když se ohlédl zpět, zjistil, že lampa je nyní převrácená vzhůru nohama. Nechápal, jak je to možné. Byl si jistý, že nikdo v místnosti nebyl a nic se nemohlo pohybovat samo od sebe. Studený pot mu stékal po zádech a cítil, jak se mu srdce divoce rozbušilo. Cítil, že něco není v pořádku, ale nedokázal se přinutit zavolat lékaře. Myšlenky na zdravotní potíže rychle zahnal, zatímco jeho mysl byla plně ponořena do záhadné lampy. Bylo to, jako by lampa měla vlastní gravitaci, která ho neustále přitahovala. Jeho pohled byl neustále zaměřen na to rozmazané, pulsující světlo, které ho hypnotizovalo. Když se jeho žena Kyla a děti vrátili domů, Mitch se náhle vytrhl z trancu. Přemýšlel, že by jí měl o lampě říct, o tom, co právě zažil, o těch znepokojivých halucinacích. Ale rychle se rozhodl, že to neudělá. Snažil se nasadit normální výraz a přivítal svou rodinu, jako by se nic nestalo. Ale uvnitř ho stále hlodala ta podivná, temná přítomnost lampy, která se zdála být všudy přítomná, i když ji právě neviděl. Sotva si uvědomoval, co se kolem něj děje, jeho myšlenky se neustále vracely k té lampě. Jak mohl vysvětlit něco tak nevysvětlitelného? A co když to nebylo jen v jeho hlavě? Co když lampa skutečně byla něčím víc, než jen obyčejným předmětem? V noci, poté co Kyla usnula, Mitch nemohl spát. Myšlenky na lampu se mu neustále vracely, jako by ho něco zlověstného volalo zpět. Srdce mu bušilo a dech byl mělce zrychlený. Něco ho táhlo zpět k lampě, nějaká neviditelná síla, které nemohl odolat. Tiše, aby neprobudil Kylu, vstal z postele a opatrně se vydal po schodech dolů. Když se stoupil do temného obývacího pokoje, okamžitě zamířil k místu, kde stála lampa. Stále byla rozmazaná a převrácená vzhůru nohama. V měsíčním světle, které pronikalo skrz záclony, vypadala ještě děsivěji. Místnost byla ponořena do nepřirozeného ticha, které ho děsilo. Celou noc seděl na pohovce a zíral na lampu. Nemohl odtrhnout oči od toho podivného předmětu. Měl pocit, že jakmile se odvrátí, něco se stane, něco špatného. Myšlenky mu vířily hlavou. Bylo možné, že by lampa byla něčím víc? Byl příliš vystrašený na to, aby něco udělal, a přesto se nedokázal odtrhnout. Když ráno přišla Kyla dolů, našla ho tam sedět. Jeho oči byly zarudlé a unavené, tvář měla bledou a na čele mu perlil pot. Kyla byla okamžitě znepokojená. Mitch tvrdil, že se necítí dobře, jeho hlas byl slabý a nejistý. Rozhodl se vzít si volno v práci a zůstat doma, to Kylu ještě více znepokojilo. Celý den strávil zíráním na lampu. Všechno ostatní přestalo existovat,
všechno ostatní ztratilo význam. Byla to jen lampa a on, dva nesourodé prvky v jedné místnosti, spojené neviditelným poutem, které ho dusilo a svazovalo. Večer, když se Kyla vrátila, byly všechny světla zhasnuté kromě červené lampy. Mitch byl stále na pohovce, jeho oči upřené na lampu. Pomalu přistoupila k Mitchovi, snažila se ho oslovit, ale on nereagoval. Kyla pochopila, že něco není v pořádku a zavolala lékaře. Mitch zatím slyšel jen křik a v jeho hlavě sílila bolest. Jeho mysl byla naprosto pohlcena lampou, která teď začala měnit svůj tvar, stínů přibývalo a pohybovaly se jako živé bytosti. Lampa rostla, zvětšovala se, její krvavé světlo zaplavilo celý jeho zrak, pohltila ho celého, jako by ho vtahovala do sebe, do nekonečné prázdnoty. Pak nastala tma. Mitch necítil nic, neslyšel nic. Bylo to, jako by přestal existovat. Když konečně otevřel oči, byl obklopen davem lidí, studentů. Byli všude kolem něj, jejich obličeje byly matné, rozmazané, ale jejich oči byly plné zvědavosti a strachu. Ležel na zemi a ostré denní světlo ho oslepovalo. Policista se prodral davem a zvedl ho do náruče. Jeho výraz byl vážný a rozhodný. Beze slova ho vzal do náruče a odváděl pryč, směrem k policejnímu autu. Mitch byl zmatený, jeho mysl byla stále otupělá a bolest v hlavě neustávala. Když ho policista usadil do auta, Mitch zoufale hledal svou ženu a děti, volal jejich jména, ale nikdo neodpovídal. Policista ho odvezl do nemocnice. V nemocnici se dozvěděl, že je ve skutečnosti studentem 4. ročníku, který utrpěl úraz hlavy při fotbalovém zápase. Byl v bezvědomí jen pár sekund, během nichž jeho mozek vytvořil celý život s manželkou a dětmi, které nikdy neexistovaly. Mitche pohltila tíseň a obrovský smutek nad ztrátou rodiny, která nikdy nebyla skutečná. Jeho vzpomínky na rodinu byly tak živé, tak skutečné. Cítil bolest nad jejich ztrátou stejně, jako by to bylo reálné. Na Redditu se rozhodl sdílet svůj příběh, snažil se vysvětlit, jak je těžké ztratit celou rodinu, která nikdy neexistovala. Představte si, že prožijete roky svého života s někým, koho milujete, že máte děti, že sdílíte všechny ty malé okamžiky štěstí a radosti. A pak se jednoho dne probudíte a zjistíte, že to všechno byla jen hra vaší mysli.